Když se máma zeptá, proč pořád do počítače čučím, v klidu mámo, já jsem frajer, já se dneska online učím. Když se doma v karanténě jistě píchlej na anténě s osmecu. Nazdar s osmecu. Dneska se mi nechce vůbec nic vykládat. Takže víte co? Zkusíme si nějaké otázky. Třeba poválečný vývoj Evropy po druhé světové válce. Tak pojďme. 8. května 1945. To všichni víme, že konec války v Evropě. Marshallův plán. Aha, finanční pomoc USA evropským zemím zničeným po válce. To je nějaký rozdělení Německa. Aha, tady se nám Německo rozdělilo totiž na dvě části. Východní a západní. Aha. Varšavská smlouva, NATO, východní, západní blok. Aha. Tady se nám rozdělila celá Evropa, celý svět a dvě části. Východní a západní blok. Na západě vládla demokracie. A ve východním bloku vládl komunismus. A východní blok ovládal Sovětský svaz. Tohle vypadá na dlouholeté soupeření mezi těma dvěma bloky. To teda bylo náročné. Tak příště se spolu mrkněte ještě na odpovědník, jo? A zopakujeme si ty otázky. Tak, ahoj příště.